Takže ahoj, vítám vás u nového videa a dneska si ukážeme, jak vyčistit ohlávku. Takže budeme potřebovat ohlávku, kartáček, který koupíte v drogerii, potom tabletu do pračky a kýbl s horkou vodou. Jak vidíte, tak do kýblu s horkou vodou dáte tabletu do pračky jakoby a rozmícháte to. Ta voda byla fakt horká, takže se nedivte, že to míchám trošku nějak pitomec, ale prostě byla horká. Nicméně ohlávku si rozeberete a vlastně pak už ji jenom namočíte a začnete čistit. To znamená, že prostě ji namočíte a vykartáčujete ji tím kartáčkem. Tak. Jinak mohli jste vidět, že ohlávka byla fakt hodně špinavá. Tady vidíte, že zrovna hezky čistím a tady můžete vidět ten rozdíl, což znamená, že takhle vidíte, jak je špinavá. Nyní teda vyčistím a pak uvidíte, jak je čistá. Je to celkem pracný, ale já myslím, že se to vyplatí. Tady už můžete vidět, že opravdu je to znát, ten rozdíl. Je to o dost čistší. Poté, co takhle vyčistíte celou ohlávku, vypadá zhruba nějak takhle. A nyní si teda vezmete už pouze kýbl s čistou vodou a vlastně v tom tu ohlávku vymácháte. A tamhle je můj pes. Poté ohlávku zhruba vyždímete a pověsíte. Já jsem ji nejdřív pověsila ven, protože vždycky ze začátku z ní kape ještě voda. Ale poté jsem ji dala teda dovnitř, aby mi nezmokla. A můžete vidět teda ten rozdíl z původního na takhle vyčištěnou. A nyní už tady můžete vidět, zde už můžete teda vidět uschlou ohlávku, která teda opravdu hodně prokoukla podle mě. A myslím si, že se to rozhodně vyplatí si ji takhle vyčistit. Jinak určitě mi napište komentáře, jak se vám tohle zpracování videa líbilo a jestli se vám vůbec líbil tenhle nápad na video. A já myslím, že to je všechno. A ahoj u dalšího videa.